Tak, máme maso. Čím to vydejte? Tady na něco tu musí dávat. Co to dostaneš ty, To asi nebudu. Krajíme na pláky, pak tu nějaký modličky. Děláme řízky. Hej, čo rodíme Ty na řízky, vole, takhle maso krásný to. No. Musíš ho krát takhle, ne po těch, vole, takhle bys ho krát rozmrdal, vole. Jak rozmrdá? No já nevím. Ty nevidíš, jak je to maso rostlý, vole? Takhle, ne, máš vlákna masa, vole. No. Takže to budeš krát pod nich, vole, musíš to krát proti. To nějak rozmrdáš, vole. Takhle. Nějaký kousky budem dělat, vole. No to akorát nebudu, já to nešáhnu. Jsi se toho štítíš, nebo co? Jo. Ty si píču. Tak už držíme spolu, vole. Aha, vole. Má to na kraj, na kousky, vole. Nebo větší, menší, vole. Hej, já si dám jabko. Dej si cibuli. Tak to než budeš točit, jakým jabko. Stejně až uvidíš soustavy, jak jsem to král, že mi zmrdá, že takhle maso nekrájí, vole, já ho jebu. Ty piču, co je dobrý, vole. Výho, no co vaří, vole. Kdybys to nakrát podle něj, tak to bude stát za hovno. Tak tam bude všechno to. Tak to bude stát za hovno. Ne, tak tam bude... Ty musíš nakrát prostě podle svýho, aby to bylo dobrý. Záleží i na krájení. Jsou kusy jak čurák, no. Záleží na krájení a jestli máš tupej nůž. Ten je tupý jak zmrt, no. S ostrým nožem a podaj na krájení maso, to není dobrý. To dělá každý. To konečně to bude točit.